V červnu toho vychází méně, ale i přesto věříme, že si z těchto 7 kousků něco vyberete. Jdeme na to! Právě vyšlo další rozšíření do hry Destiny 2, The Final Shape. Vydejte se na nebezpečnou cestu do srdce cestovatele. Shromážděte předvoj a ukončete válku světla a temnoty. DLC obsahuje novou příběhovou kampaň, 3 nové superschopnosti, novou destinaci a nové zbraně a zbroje. Odcestujte na Rainbow Island v kůži Beatrix a pochytejte slimáky, kteří na něm žijí. Hezky se o ně starejte a jejich plody pak prodávejte. Po ostrově můžete samozřejmě i cestovat a objevovat další věci, no a zároveň musíte neustále zdokonalovat svou farmu. Tvůrci navíc přidávají další obsah a nové věci k objevování, tak vzhůru do toho. Postaňte jako upír, vyhýbejte se slunci a zároveň vysávejte krev, která je všude kolem vás. Budujte si své impérium a vyrážejte na výpravy sami, nebo s přáteli po boku. Vylepšujte si své vybavení, učte se nové skilly a vysávejte krev z větších a větších monster. No a pak podnikejte nájezdy na hrady ostatních hráčů a objevujte tajemství, která na vás čekají v každém koutu mapy. Další hrou je hororovka, která vás možná bude budit ze spaní. Ne, tak možná tak hrozný to nebude. No i když. Přesouváme se do roku 1975, kdy postihla ropnou plošinu na pobřeží Skotska katastrofa. Vaším úkolem je navigovat posádku tak, aby tuhle havárii přežili a navíc se vyhnuli nadpozemské hrůze, která teď plošinu okupuje. Běhejte, šplhejte, plavte a hlavně se připravte na typické hororové lékačky. Milovníci série Monster Hunter se mohou těšit na díl Stories, který byl remasterován a plně nadabován do angličtiny a japonštiny. Tady monstra nelovíte, ale naopak je trénujete, osedláváte a jezdíte na nich. Hra Monster Hunter Stories nabízí navíc strategický bojový systém. Je tedy potřeba používat nejen sílu, ale i techniku. K dispozici bude i muzeum, kde si můžete prohlížet artworky a zaposlouchat se do soundtracku. Hra nabízí opravdu hafo monster, pochytáte je všechny? Fanoušky Elden Ring potěší určitě i rozšíření Shadow of the Eldtree. To zavede hráče do země stínů a nabídne jim zcela nový příběh, který je plný tajemství, nebezpečných dungeonů, nových nepřátel a předmětů. Pozor, DLC vyžaduje základní hru Elden Ring. No a do sedmice všeho dobrého, takže tu máme Neo Sprint od Atari. Arkádové závody až pro 8 hráčů s robustním nástrojem pro tvorbu tratí. Závodění může vypadat na první pohled jednoduše, ale osvojit si tu správnou techniku zabere přeci jen nějaký čas. K dispozici jsou kampaňový režim, Grand Prix, překážkové tratě i časové zkoušky. Stavte rampy, skoky, náspy a přidejte různé kulisy a dekorace, aby vaše trať byla jedinečná. Dokážete porazit své kamarády v režimu pro více hráčů? No, není toho moc, ale lepší než nic, co říkáte. Dejte nám vědět do komentářů, čím v červnu začnete a uvidíme se u dalšího dílu. Čau!